Dneska se podíváme na tajné způsoby, jak získat extrémně velké množství gemů. A to, jestli všechny fungovaly, uvidíš ve videu. Tak hoši, dneska jsem narazil na TikTok, který mi ukázal nějaké způsoby, jakým způsobem se dají získat gemy v Brawl Stars. A my se na ně dneska podíváme, protože by to mělo fungovat. Uvidíme, jestli to fungovat bude. Každopádně některé ty triky jsou až nelegální, takže si myslím, že byste určitě neměli zkoušet. Takže všechny vyzývám, ať tady tohle to neskouší. A já se do toho rovnou půjdu pustit. Máme tady jakože několik metod, některé metody fungují jenom na iPhone, některé metody možná vůbec nefungují, co já vím, dneska já to všechno zjistím a ukážu vám to každopádně, ještě než začneme. Máme tady 3 démonické stardropy úplně zadarmo, já myslím, že mají být ještě ty andělské k tomu, očividně ne, každopádně, možná to je podle toho, ne, já jsem anděl, kámo, takže já bych měl mít angelic stardropy, takže nevím, proč to tak je. Každopádně přidali tady tenhle ten extrémně dobrý Tasknita skin, vypadá moc dobře, kámo, mega se mi líbí, schválně mi napište do komentářů, jak se líbí vám, protože tady tenhle ten skin je fakt dobrý. A já ani nevím, na jakým ranku mám Nitu. Myslím si, že Nitu nemám na žádném jakože extrémně dobrém ranku. Každopádně, myslím si, že Nitu mám na 13, tak to se mi asi úplně nevyplatí. Když se tady kouknu, tak těch Nita skinů mám až, takže tady tenhle ten skin by byl jenom zbytečný, takže ten kupat určitě nebudu. Po včerejším videu vidíte, že máme 40 000 pohárků a to je to extrémní, co se mi konečně podařilo udělat. Máme tady ještě dalších 1000, tady 2000 coinů a máme tady další skin, takže ho beru, kámo, let's go. Každopádně, máme tady docela dost těch způsobů, které budu chtít zkusit. Myslím si, že pár jich tam je docela fake, ale myslím si, že jeden funguje dost, ale ten byste neměli zkoušet. A pak jsou tady nějaké způsoby, které jsou legit, ale není tam tolik gemů. Každopádně první trik, který tady vyzkoušíme, je, když dáme tady, když napíšeme do tady tohohle kódu gems, tady takhle gems 2024 a dáme enter, no píše to invalid creator, ale prý, když si to koupí po tady tímhle s tím kódem a dáme tady, asi zkusíme to nejlevnější, já fakt do toho nechci utracet moc peněz, takže by to nemělo nic odečíst, jo, každopádně myslím si, že tohle je trošku finta, takže to jdeme koupit, ale tohle si myslím, že úplně není real, kámo, já to zkusím koupit, zaplatím to, tak jo, koupil jsem to, tak schválně, odečte mi to něco z karty nebo ne, nebo z PayPalu teda, protože si myslím, že možná jakože i, no jasně, já jsem to věděl, tady když se podíváte, tak tam mám, že jsem uhradil právě, Brawl Stars 49 korun, takže jsem minus 49 korun tady na tohle videu. GG, tohle to určitě nefunguje, tak to neskoušejte. Můžete mi aspoň hodit like, hoši, za tady tohle, protože jsem nevěděl, že tady budu utracet tolik peněz. Nebo 50 korun zatím ne, ale co když se tady nachytám na víc věcí? O můj bože. Takže jdeme o to, že tady tohle ty 3 démonické stardropy. A bohužel, hoši, bohužel, jakože trošku mě to. Oh, to bude skin! O můj bože! Pojď! O můj bože, Emska, let's go! Emska, Demon Ems, tak to si rovnou zahrajem, kámo. Tak to je crazy, že mi to takhle napadalo, já mám extrémní radost. Jdeme si tu Emsku rovnou zahrát a pak se půjdeme podívat na hnedka další tady tenhle ten trik na gemy. Každopádně, kde ho máme ten skin? Vůbec nevím, kde mám Emsku, kámo, what? Aha, tady máme. Máme jí moc upgrade low, každopádně, ona je strašně silná. No, na Spirit Wars je docela v pohodě. Zkusíme si ji zahrát. Soul Collector, no, možná bychom si ji mohli zahrát i tady, abychom měli potom nějaké věci navíc, ale nevím, no. Tady tohle je strašně open. Já si spíš zahraju tady tenhle ten Spirit Wars a uvidíme, jak to půjde. Tak jo, máme tady hnedka první hru za tady tohle videjko a já si myslím, že tady ta Emska bude extrémně dobrá a že se potom rovnou můžeme strašně rychle dostat hnedka na další trik na gemy. Takže tady jedna, dva, OK. Mega nice. On nás to ale jako chtěl tady vysmradit, ale my jsme to zvládli. Nice, my jsme mu dali větší damage, si myslím. Tak počkej, já tady zkusím portnout. Let's go. Hnedka tady máme dokonce další tady ten medailonek, takže ten vezmu. Ojojojojoj. Nenechte to, kámo, takhle tak vzít tam, to by nebylo úplně nejlepší. Ajajaj. Tady zapnu tohle, zapínám tady tohle. Let's go, máme to. Každopádně, tady máme ještě, tady je Demon Fire, GG, to jsem trošku pokazil docela dost, oni ale ti naši to strašně nechávají tady pouštět. Nice, máme tři, to je hodně nice. Každopádně, já tady ještě rychle zkusím vzít, ať máme aspoň něco navíc a pak půjdeme rovnou mega pušovat tady právě tady s těma, opa, kámo, nice, tak ta Shelly dostala jako brutální bomby, kámo, nice, mi zabili, jo, okay, to jsem vůbec nečekal, ok, GG, prosím, let's go, je to tam, máme 7, budeme mít teďka 8, tam máme 9. Tady tenhle ten push si myslím, že se extrémně vyplatí, jakože tady tenhle ten, co jsme tady udělali. Každopádně, ještě tady zkusíme možná vzít tady ty dvě. Ojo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 j
9, ale 9 se dá, kámo. 9 tady těch demonů je docela hodně dobrý, kámo. Oni mají jenom 2. Já tady hnedka běžím, kámo. Hele, tady máme. Šeli. Nezvládá toho, že oni to nezvládají. GG, pojď. My jsme jim dali docela dost, kámo. Dali jsme jim jako brutální rance. Každopádně nice. Tady ne,
ani damage, ani damage. Jo, dali nám 2%, ale jsme jim dali 50%, to je za mě docela v pohodě. Já tady ještě jenom poberu, zkusíme to tady nějakým způsobem zahrát hodně v pohodě, protože dívej, tady máme rovnou další krása, kámo, no to je nádherný. To je nádherný. O, on to takhle tak může vyportit, jo. OK, to je docela jako hustý, co si budem, kámo, to je hodně hustý. OK, tady můžeme něco spálit, možná trošku něco málo. A dobrý, žijeme. A dobrý, kámo, what? Já mám se to nepřežil, ale dobrý, to zvládneme, to máme 10. Teď tady tenhle ten push bude crazy, kámo. Věřte mi, že tady ten push bude masakroidní, kámo. Tak jdeme na to, kámo, jdeme na to. Bude tady zapínat ultinu, ale to se mu nepodaří. Já to tady zapnu dřív a let's go. Tak jdeme. Zapínám to tady, kámo, a jdeme na to. Já to tady rozhavím a teďka tady dáme úplně všechno, co máme. Já myslím, že to máme, hoši. Let's go. Teďka si ukážeme jeden zaručenější trik, který na 100% funguje a je to prostě zaručený. Kámo, 7-2 je hodně dobrý skóre. Hodně dobrý skóre, každopádně. My se teďka jdeme podívat na jeden trik, který funguje zaručeně, je to nejvíc safe a je to hodně, hodně dobrý. Tak jo, máme tady zrovnou Supercell Store, což je druhá taková taktika na gemy, protože tam ta taktika nefungovala, tak vám chci ukázat něco, co extrémně funguje. Tady máte dokonce 10% extra úplně na všechno, co budete dělat. To znamená, že když koupíte Brawl Pass, tak máte 10% extra progres navíc, jo. Když koupíte, kolik tam je, 2000 něco gemů, tak tady máte k tomu plus 25%, takže plus 200 gemů, kámo, za 2500. Se docela vyplatí, ne? Já myslím, že určitě. Tady máme plus 95 gemů, vždycky tam je aspoň něco, OK. Tady ale tohle je 10% a ne 20%. Možná to je ještě store bonus a plus 20%. Ne, nejsem si jistý, nebo to právě možná jsou jenom jakože ty výhodné peky. Už to chápu, už mi to dává smysl. Každopádně, tady jsou gemy zdarma, má tady gemy zdarma. Kdo byste to ještě neměli vyzvednout, tak tady je 10 gemů zdarma. Je to hlavně z toho důvodu, že oni právě odebrali tady celou tady tu progress railu, co tam byla, která vám dovolovala o jakože brát strašně moc star dropu, kreditu a tak dále. Každopádně, teďka tady to nahradili tady tímhle s tím, tak běžte si vzít prostě svoje free kredity a nebo kredity, cashby kredity. Běžte si vzít svoje free gemy, které tady jsou a myslím si, že tohle je prostě taková nejvíc legit cesta, jakou se to dá udělat. A máme tady ještě takové jedny horší a myslím si, že se hodně z vás na tady tohle nechalo napálit. Když se podíváme na TikTok, tak tady je jako docela dost, jakože dost poctivých lidí, co tady dělají fakt jako poctivé věci, ale může se tady najít někdo, kdo vám tady bude ukazovat takové ty generátory, které tady už jakoby většinou TikTok podle mě rád maže, protože kam to je jasný, kdo by to tam chtěl mít. A právě tady ty generátory jsou věc, která vám ukradne účet, kreditku, úplně všechno, takže tomuhle se určitě vyhněte, určitě se tady tomuhle vyhněte, ale můžete zase mě sledovat na mojem TikToku, že jo, protože rád dávám TikToky, ale chtělo by to jakoby trošku větší aktivitu, takže můžete mi tam hodit follow, každopádně. Já vám teďka ukážu ještě způsob, jak získat až 1 milion gemů a tady tohle je prostě takový nejvíc o kreativitě, protože právě když se podíváte do news, tak většinou v news se objevuje nějaká speciální věc, nějaký event, díky kterému můžete získat až 1 milion gemů. Naposledy to bylo, myslím, Thumbs Up for Brawl, nejsem si úplně jistý, možná tam bylo ještě něco. A vždycky je nějaká soutěž, kterou dělá jakože sám Brawl Stars a právě díky tomu můžete získat až 1 milion gemů. Vždycky se to liší, předtím bylo třeba 100 legendárních star dropů, že se dalo získat, jo. A plno takových fakt jako extrémně dobrých věcí a vím, že to i ti lidi jako fakt získávali. Vyhrávalo se už hodněkrát 1 milion gemů a dalo se to, myslím, i splitnout s kamarádem, takže když jste mohli vlastně ve dvou získat 2 miliony gemů a každý milion, což je mega. Myslím, že to bylo každý milion, nebo myslím, že to tak bylo. Myslím, že to nebylo 500 a 500 tisíc, ale bylo to každý milion. Každopádně to si úplně nejsem jistý, ale to je taková nejvíc safe taktika a to je takový, že na tom nemáte co zkazit. Každopádně jdeme si zahrát teďka Mortise na extrémně vysokým ranku a já vám u toho řeknu další taktiku, protože mám už jenom pár tady taktik, ale tady ty jsou jakože fakt peprný a já vám k tomu musím něco říct, protože se tady rozmohl takový nešvar a myslím si, že je důležité o tom mluvit, hoši. Takže já si tady zahraju asi Jam Grab taky není úplně špatný. Zahrajeme si Jam Grab, ten Jam Grab bude dobrý, kámo. Dáme si Jam Grab. Máme tady náš první Jam Grab za Mortise za tady tenhle den, kámo, takže se na ně extrémně těším. Každopádně máme tady i další taktiky, které nejsou úplně legit a to je třeba iOS metoda, jo, jakože z té iOS metody, kámo, to už jako hodněkrát skončilo špatně a vím, že jako lidi to hodně dělají, takže bych vás na to chtěl upozornit. Tohle z toho krátkodobě může být strašně dobré a výhodné jakoby na získání gemu, ale dlouhodobě to vůbec není dobrý. Funguje to tak, že prostě, já nevím, jestli to vůbec můžu říct, kámo, protože tady to je fakt jako taková divná metoda. Já sám jsem to udělal jednou, ale udělal jsem to z toho důvodu, že jsem to omylem fakt koupil, jakože omylem a na tohle to slouží, kámo. Protože iOS a celkově teda iPhone, omlouvám se, celkově Apple, tak se snaží právě chránit svoje uživatele a to třeba tím, že když máte nějakou funkci a tu funkci nevyužijete, tak ta funkce je potom let's go. Kámo, nice, to zvládnem. Počkej. Hop. Ajajaj, jsem myslel, že vyskočí a nevyskočil, kámo. GG. Každopádně, vždycky, když máte nějakou aplikaci, třeba mě, já jsem si koupil aplikaci na titulky, abych jako se s tím nemusel dělat, protože
to všechno dělá manuálně a viděl jsem ji tam a říkám si, tu chci, kámo, ta se mi mega líbí, tak jsem si ji koupil a ta aplikace byla úplně k ničemu, jakože fakt byla hodně špatná a já jsem si říkal, že ji prostě nechci, tak jsem zažádal o vrácení peněz a Apple mi vrátil peníze, že jo. A takhle to funguje i právě s Brawl Stars, protože ono to tady takhle tak ochraňuje ty uživatele, což je jako na jednu stranu hrozně dobře, ale na jednu stranu to je prostě jako nevýhoda pro Brawl Stars. A právě kvůli tomu se aj zakládala ta věc, jako je Supercell Store, kde máte nějaké bonusy jenom za to, že kupujete na Supercell Store, protože jestli si teda dobře pamatuju, tak na Supercell Store právě ty věci vrátit nemůžete a to je ta finta, jakoby v tomhle tom chápeš, že oni ti dají víc věcí, protože nemůžeš vrátit, takže to je takové pojištění. Když děláte iOS metodu, koupíte si 2000 gemů, těch 2000 gemů utratíte a pak je můžete vrátit a těch 2000 gemů jakoby máte za free, ale když si to všimne Brawl Stars, tak to může být hodně nepříjemný a Brawl Stars vám může extrémně, ale extrémně zavařit tím, že vám dá gemy právě do mínusu, takže to je krátkodobé získání třeba i 50 000 gemů, 100 000 gemů můžete získat fakt jakože bomby gemů, kámo, když to tady půjdu a celý to tam vykoupím, kámo, udělám, že fakt jako bomby, udělám 2000, 2000, 2000, 2000, sice moji rodiče by byli asi, jakože kdyby byl mladší, tak by moji rodiče byli asi naštvaní, že utrácím tolik peněz a pak bych to všechno vrátil, peníze by se mojim rodičům vrátily a já bych měl prostě 100 000 gemů a tak dále, ale potom by mě to dohnalo a myslím si, že by to nebylo dobrý, kámo, protože právě by mě to dostalo hlavně na tom, že určitě by si to Brawl Stars jakože všimlo a dali by mi ty gemy pryč. Máme tady ještě poslední věc, kterou chci probrat a to jsou trošku horší taktiky a já vám je hnedka řeknu, jenom si dáme hru, protože na tohle potřebuji zase na Instagram. Tak jo, pojďme na to. Máme tady rovnou další hru, hrajeme s tím randomákem, kterého jsme potkali v tom našem jednom puši, už ani nevím, který to byl, kámo, ale byl to dobrý puš. Každopádně máme tady Piper proti sobě, tohle by mělo být docela easy, kámo, když já udělám takhle, tak by to mělo být krát. Ojojoj, ta Piper vypadá, že hraje dost dobře. Každopádně myslím si, ojojoj, ty to otevřeli, ty to otevřeli, tím pádem my musíme jít tady do boku, musíme se tady schovávat, protože tím pádem oni nás tady úplně na nás vyzráli, protože to je jasný, ta Piper to udělala na schvál a no jasně, ona je fakt dobrá, kámo, ta Piper je fakt dobrá. Každopádně my můžeme úplně v pohodě. Wow, nemůžeme jí zabít, myslím si, že je trošku horší. Ona je fakt, kámo, dobrá, kámo, je fakt dobrá. Každopádně můžeme tady trošku se dohýlovat a půjdeme na toho Ricka minimálně, nebo já fakt nevím, kámo. Myslím si, že a tady to je hratelný, dívej, tady jsme se dostali do tohohle. Ne, ne, ona mě zase OK, hraje fakt dobře, kámo. Ta Piper hraje fakt dobře, upřímně jo. Upřímně fakt jo. No, nevím, no, jak to vymyslíme, uvidíme, ještě jak to vymyslíme. OK, OK, ne, je fakt dobrá, ale už jí došly gadgetky, kámo, už jí došly gadgetky. To znamená, že my jsme teďka ve výhodě, protože jí došly gadgety a my na ní budeme moc naskočit, kámo. My na ní budeme moc naskočit a budeme jí to moc sebrat ty gemy, takže to zkusíme. Každopádně 1-2, takže máme ultinu. A dívej, pojďme do ní, hoši, pojďme do ní. Tak jo, zapínám tohle. Ona to má zase, jo. OK, tak to je crazy, ale to je jako crazy. Kámo, ona to má zase. Ona furt. OK, ta Piper je prostě mega dobrá. OK, dostal jsem totální outplay, hoši. Dostal jsem totální outplay. Docela unlucky, nebudu kecat. Každopádně musíme to tady teďka zvládnout, kámo. Musíme to zvládnout. Musíme jít společně a musíme na tu Piper jít, kámo, protože jestli to nezahrajeme společně, tak nemáme jako šanci nic. Je to tam, hoši, je to tam. Zdrháme, zdrháme. Ou, Srdce zahrál krásně, nádherně, kámo. Máme 8, máme 9, máme 10. Je to tam. Máme 10 a teďka už musíme jenom zdrhat, kámo. Zdrhejte. Já tady budu návnada, nebo já tady budu ten. Ojojoj, to spokazil, kámo, trošku, protože a dobrý, nevadí, nic se neděje, my to ještě zahráme, ještě zahráme. 1, 2, 3. Já tady budu dělat decoy, chápu, že tady budu jenom běhat, oni mě budou chtít zabít. A oni teďka půjdu na moje teammatey a já teďka půjdu zase zpátky k ním. A dívej se, takhle vyhráli jsme. Krása, super, nádherná výhra. Jsem extrémně rád. Ten týpek, se kterým jsme hráli s tím randomem, tak to zahrál extrémně dobře, kámo. What? Extrémně dobře to zahrál. Nice so. Máme 990 pohárků, což je crazy. Každopádně vám ukázal ještě ten poslední trik, který určitě zkoušet nemůžete, kámo, protože to je fakt hru, zavěřte mi. Máme tady poslední věc, která je prostě skem a tady na tomhle prostě nemáte jak vydělat, OK, hoši. Já vám tady tohle teďka fakt jako upozorňuji vás, tohle neskenujte, jsou to skemy, kámo. Radši můžete dát follow na můj Instagram Štěps i to, kde dávám fakt jakože hodně věcí. Včera jsem tam dával, mám i svoji skupinu a můžete se tam podívat. Každopádně tady ten týpek je totální fintař, já mu dám rovnou report, kámo, hnedka, jak to tady doděláme. Když se podíváte, tak ten týpek tady nabízí gemy, nabízí tady krusty cash, a fakt tady nabízí extrémně hodně věcí, krusty cash už stejně nefungují. Každopádně tady ukazoval, že má 270 gemů a je to totální finta, kámo, je to totální finta, nic vám nedá ten týpek. Má tady prý 800 gemů, je to totální skem, OK, hoši, nenechte se napálit, cokoliv, co vidíte na Instagramu, je finta, neskenujte to, je to totální blbost a tady ten týpek vás bude chtít jenom okrást, protože jakmile si to naskenujete, vy uděláte sken, nic vám tam nevyskočí, vy si řeknete, aha, to jenom nefunguje. Ne, žádné, že to jenom nefunguje, kámo, tady ten týpek vás chce okrást a ten týpek vás ukrade tak, že vám ukradne kreditku, jako od mamky třeba, nebo ukradne vaši kreditku, co já vím, jestli máte kreditku. A já ho teďka nahlásit tady toho týpka, protože tady ten týpek je zlo a dáme nahlásit účet a dáme tam, že tady tohle, že zveřejní obsah, který tady nemá co dělat a tady bude někde podle mě podvod. Takže tady dáme podvod a dáme zavřít. Takže můžete ho jičně reportnout, protože tady tyhle věci jsou totální finta, snaží se nalákat lidi, má tam dokonce i zaplacený komentáře a už tady je nice try, OK, je tady nice try, tady
u všeho, takže nice, nice. Aspoň že tak, aspoň že tak, aspoň že už to lidi prokoukli. Každopádně buďte safe a držte se. Čus.